Zdravím fanoušky atletiky od našeho atletického podcastu. Tentokrát si čas na podcast udělala Eliška Martinková. Ahoj, děkuji za pozvání. Moc díky, že jsi přišla a abych tě představil, tak ty jsi naše velmi nadějná chodkyně. Vlastně v loňské sezóně si získala stříbrnou medaili na mistrovství Evropy juniorů a ještě k tomu bronzovou na mistrovství světa juniorů u tvé disciplíny se určitě nevyhneš takovým těm trapným forkům, že jo? Uh, takže ještě jednou díky, že jsi přišla. <laughs> <laughs> uh, stává se ti to často, že si s tebe někdo takhle střílí z té tvé disciplíny? Jo, Hodně často. Až <laughs> teď to třeba? Ani ne. Nebo záleží asi. Když vím, že ten člověk dělá legraci, tak mi to je úplně jedno. Dělám si z toho sama legraci. Mm -hmm. Pokud to někdo už říká, tak jako rejpavě, tak se můžu zeptat třeba, za kolik on běhá. Ano, to odpověď, za kolik já chodím, ale <laughs> jasný. Uh... Vlastně chůze je taková specifická disciplína, a jak se s ní dostala jako mladá atletka? Protože když si člověk rozklikne tvou kartu atleta, mm -hmm. tak uh, tam vidí, že zkoušela asi víc disciplín, ale jak se vlastně mladý člověk, atlet, dostane k chůzi? No, tak já jsem se tomu hrozně bránila. Já jsem jako malá, jsem běhala. Já jsem dělala atletiku od nějaké třetí třídy. Běhala jsem půlku, pak patnáctku, nějaký takový průměr, nic extra a vlastně v mladších žákyních, takže to je nějaká přípravka, mi začalo hodně jako problémů zdravotních, různý růstový. A když jsem byla druhým rokem žákyně, tak mi trenéři furt říkali, ať, zkusím chůzi, že mě u toho nebude bolet, co měla něco s tříslem, že to bude určitě dobrý. A já hrozně dlouho nechtěla, takže vím, že půl roku jsem odolávala, že jsem pak zaběhla nějaký osobák, tak mě chvíli nechali. Ale pak, když se mi zase něco stalo, tak jsem teda řekla, že dobře, že to vyzkouším. A šlo mi to docela hned od začátku a pak jsem vlastně měla takovou domluvu, že jsem netrénovala chodecky třeba rok a půl, že jsem jako jenom běhala a chodila vždycky před závodě a chodecky a ty závody. Druhý nebo třetí závod jsem šla republiku, tu jsem vyhrála, tak to bylo takový asi trošku signál toho, že že, že mi to půjde. Vím, že jsem nám hrozně bračela, že mě všichni budou do toho nutit a že hrozně nechci. Ale třeba rok na to, tak e, jsem se vlastně seznámila s Ivošem Pitákem, s jeho skupinou, tam ještě tehdy trénovala Aneška Drhotová, Lukáš Dula, vzali mě na soustředění a hrozně mě to chytlo, že byly skvělá parta a vlastně i ty tréninky mě bavily, takže jsem se k tomu tak jako postupně dostala a doteď vlastně spolupracujeme, moje trenérka blíze, blízko spolupracuje právě s Ivošem Pitákem, jezdíme společně na soustředění, mm. takže byla to docela taková delší cesta se k tomu dostat, ale teď musím říct, že mě to baví. Česko a vlastně historicky Československo má jako velkou tradici, že jo, v chůzi. Sledovala jsi už třeba předtím, než úplně začala chodit, nebo v těch začátcích, znala z nějaké jména? Tak určitě jsem znala Anešku Drahotovou. Ta byla tako, jak byla, tím, jak byla šestrana, tak si myslím, že asi my jako malí atleti jsme ji všichni znali. Ale jinak teda se musím přiznat, že úplně vyloženě chůzi jsem nějak nesledovala. Uhum. Takže to ještě spíš jako díky Anešce tě to tak motivovalo, že se to dá dělat v Česku nebo nebo vůbec ani, ani to. Jo, asi si myslím, že obecně ani ne tak jako Aneška, tak to, že tam byla ta parta fajn, že, ta, že ty soustřední, že to byla sranda, že tam člověk jezdil sám, jako když jsme byli mladší, tak na oddílový soustředění, tam jezdil člověk rád a zároveň asi hned od začátku, že to byla opravdu tvrdá dřina a přece jenom tam furt i s těma zraněníma ta, určitě jako nese to zase svoje, jsou tam, můžou často být problémy se zadními stehny s koleny, ale přece jenom to je takový šetrnější pohyb pro ty klouby, nejsou tam ty nárazy, tak člověk si myslím, že může i o něco víc jako dřít v tom pohybu a mě vždycky dřina bavila, takže, takže si myslím, že mě chytlo jako i to. A už se teda ty jména doučila zpětně? <laughs> už někoho znáš? Už znám nějaký. <laughs> už jedno, dvě jména bych zvládla už. <laughs> <Jo>. uh, <clears throat> Každopádně, ty jsi měla loňskou sezonu fakt skvělou, že jo? Mm -hmm. Dalo by se říct, že už nemohla být lepší, ale i mohla být lepší. Já bych lepší, řekla, proto... že určitě mohla. <laughs> ano, ty jsi to dokonce řekla i v jednom rozhovoru. Teď se můžeme teda dostat k tomu mistrovství Evropy juniorů, mm -hmm. protože ty jsi v rozhovoru říkala, že ten boj o zlatotě stály ty karty vlastně červený, yeah, yeah, který yeah. se v chůzi rozdávají. Mm -hmm. Tak já vlastně tam jsem jela s tím, že chci bojovat o medaily, ale obě dvě Rusky měly docela o dost lepší osobáky, když ale od začátku ten závod byl dost takový taktický, pak vlastně i já jsem šla dopředu, aby trošku se nějaký tempo rozjelo a když už jsem šla sama jenom s jednou Ruskou, tak jsem kolem nějakého třeba sedmého kilometru jako se cítila dobře a ona už bylo vidět, že je ráda, že vysí, tak v tu chvíli jsem jako začala stupňovat a fakt mi to přišlo jako super, byl takový ten skvělý závod, kdy člověk jako jde ani neví jak, baví ho to hrozně. A někde na nějakým 8,5 kilometru jsem dostala právě druhou červenou kartu. A takže i trenérka na mě křičila, že jako to zase nemá cenu, ne, jako že buď to stříbro nebo nic, tak je to pak takový asi jasný, ale v tu chvíli je to dost těžký, jakože když se potom zpětně do mě dotáhla, tak jako přemýšlet, jestli teda opravdu jít na jistotu tak nějak, mm. nebo to zkusit ještě bojovat, protože samozřejmě já jsem byla taky hotová, ale cítila jsem se, že kdybych jako tam žádnou tu kartu neměla, tak si dozvěřím, že bych jí tam zvládla jako urvat. Takže v tu chvíli to bylo asi takový hodně těžký jako rozhodování, jestli do toho jít nebo nejít ale vlastně ono teď, jak ještě funguje uh, ty pitliny, že to znamená, že na třetí kartu člověk má minutovou penalizaci a pak se do závodu ještě může vrátit, jenže na té desíce by to vlastně znamenalo jasně jako být bez medaile. S tím, že ke konci, když my jsme šli ještě sami, tak ty rozhodčí furt na ty první dvě jako víc koukají, začalo se zrychlovat, tak asi v tu chvíli jsem si prostě rozhodla, že bude lepší dojít tak nějak na tu jistotu, no. Mm -hmm. uh teď jsme vlastně nakoukli uh, do nějakých pojmů, kteři, kterým asi lidi, někteří, co nesledují třeba chůzy, tak úplně nerozumí. Tak jsem se tě chtěl zeptat nebo poprosit, jestli uh -huh. bychom si mohli vysvětlit pravidla. Jestli je teda znáš. Jo, Děkám, že jo. <laughs> tak je, mohla bych je zvládnout. <laughs> tak vlastně ty základní pravidla v chůzi jsou, že ta noha, která je na zemi, tak musí být propnutá v koleni. A druhý to pravidlo je, že musí být neustále nějaký kontakt se zemí. A ta ztráta nesmí být ale viditelná lidským okem. Mm, protože když si člověk i... fakt zastaví asi tak na videu. Tak vždycky to je. Vždycky tam je jako ztráta. Je to opravdu u, u každého kroku takhle? Jo, když potom jako se jde v nějaké už rychlosti, když to opravdu není, já nevím, pětiminutovka nebo lehce nad pětiminutovku, tam to ještě asi jde udržet na té zemi. Tak pak už tam je vždycky nějaká ta ztráta. Takže fanoušci zbytečně nemusí nadávat, že ten jasně lítá. Ti rozhodčí to prostě hlídají. A... No a to je podle mě jako hodně problém tady u nás v Česku, mm. že pak ty rozhodčí si šel jak třeba lehají na zem a dělají z toho ještě tak, tak jako víc bizární věc, než je, že opravdu chodíme a oni si lehají na zem s papírem, jestli náhodou někdo jako mm. nestrácí, nestrácí kontakt. A potom to trošku ztrácí, že víme, že když se jde v Česku nějaká třeba liga, takže to nebude jako pro nás kvalitní závod. Protože potom třeba já tady od českých rozhodčích, tak mám často nějaké napomenutí právě na kontakt, ale na mezinárodních soutěží mimo ten talin jsem já nedostala v životě třeba žádnou kartu. Takže opravdu jako... Takže chodíš asi pěkně. Takže potom na těch mezinárodních soutěžích je vidět, že jakoby ty rozhodčí vědí, co pustit, co, nepouš co nepouštět. Ale furt samozřejmě jako rozhoduje člověk, takže to je hodně subjektivní, je to jakdy. A v tom Určitě. závodě teda můžeš dostat kolik karet vlastně? Můžou, na třetí kartu je ta penalizace, je to na 10 kilometrů minuta a pak s každými 10 kilometry to je vlastně další minuta, takže na 20 už jsou to dvě minuty ta penalizace. Potom se člověk může vrátit do závodu. A je to jenom jednou? Nebo... A je to jednou na čtvrtou kartu, už je úplně jo. vyhozený. Uhum. A jsou tam ještě nějaké specifikace, protože si dokážu představit, že když třeba s někým do finiše, jestli to tak uhum. můžu nazvat, tak jestli třeba na poslední stovce, když nemá žádnou kartu, se může rozběhnout. Je, je, přesně, přesně tak to tam je specifikované, že na, na té poslední rovince cílové může hlavní rozhočí, i kdyby jsme neměli vůbec žádnou kartu, tak nás může diskvalifikovat. Uhum aby se právě zamizlo nějakým tady tím finišováním. <laughs> Ty teda nedostáváš moc karty, tak bylo to pro tebe teda v tom Talinu takový šok, že jsi jich měla tolik, nebo... Tak asi ani šok na to Byla připravená, že to může stát. Určitě připravená jsem na to byla. A já vlastně loni v hale jsem byla diskvalifikovaná, protože jsme zkoušeli národní rekord. Který jsem tady v cíli nedala o sekundu. Takže si taková Am malá zápětí. podvodnice. A <laughs> v zápětí jsem byla diskvalifikovaná. Takže, takže nějaká trošku ta zkušenost tam s tím už byla. A stát se to může samozřejmě vždycky. A já zase netvrdím, že mám úplně perfektní styl, zrovna s tím kontaktem vím, že si na to občas musím dávat pozor. Takže nějak extrémně překvapená jsem tam z toho nebyla. Spíš pak asi zpětně, když jsem zjišťovala, že mezinárodní rozhodčí, kteří opravdu jsou na hodně akcích, tak ty mi nedali vůbec nic. A já jsem kartu dostala. Jeden byl Rus, soutěžila jsem teda s ruskou závodnicí, a druhý byl, tuším, Bělorus. Hmm. Takže to bylo takový, ale jako je to, jak to je, vždycky to rozhodují hmm. lidi. A asi potom spíš závody, kde člověk nedostane vůbec nic, tak mu to jako říká, že může pro příště asi za trošku víc. A hraje tam. I tohle roli, že ten rozhodčí jako třeba nemusí mít rád a můžete tě potopit úplně, nebo můžeš tu jednu kartu dostat vždycky jenom jednou od toho rozočího? Jo, od každého rozočího může být jenom jedna ta karta. Jo, tak, takže mm -hmm. kdyby tě někdo vyloženě jako... Tak nech, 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 nemůže nechtěl, dát víc, no. Musel by se domluvit ze všema. <laughs> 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 uh, fajn. Uh, takže to byla stříbrná medaile. Vlastně potom ti sezóna vůbec nekončila, protože... Ta loňská byla trošku jiná, že jo? My mm -hmm. jste tam měli navíc ještě mistrovství světa juniorů, mm -hmm. s čím jsi vlastně odjížděla do Keni. Tak do Keni nás tam bylo asi pět holek, který jsme měli dost podobné osobní rekordy, takže jsem věděla, že to bude dost vyrovnaný. A zároveň musím říct, že na mě my vlastně chodci závodíme někde už od března vždycky, takže už to bylo dost dlouhý. A já jsem celý loňský rok se potýkala i se zraněním po pádu na kole. Takže pro mě už to bylo opravdu hrozně dlouhý a před tou keňou jsem měla tu přípravu hodně zkomplikovanou právě tím, že i jsem měla velké problémy s tím ramenem. Takže to pro mě bylo takový už spíš jako vydržet a nějak to tam zvládnout. A do samotného toho závodu jsem šla s tím, že jsem věděla, že budu určitě bojovat o nejvyšší příčky, ale zároveň jsem tam nešla určitě za s takovým nasazením, že chci tu medaili jako v Talinu, protože tady jsem věděla, že nás je daleko víc okolo toho času. A já jsem pak vlastně taky říkala, že e, v té Keni, že to byl asi můj nejtěžší závod. A troufám si říct, že fyzicky, jak jsem na tom v Talinu měla na to vyhrát, tak tady si nemyslím, že jsem měla na to mít medaily, ale že jsem to spíš jako urvala opravdu hlavou, mm -hmm. protože tam to byl závod, jak to bylo ještě ve výšce, což samozřejmě u nějakých vytrvalostních disciplín je náročnější. Plus ještě s tím zraněním, a věděla jsem, že oproti těm holkám já tu přípravu neměla tak silnou jako například před tím Talinem. Tak jsem tam s ním opravdu nepočítala, že by to mohlo vyjít. Hmm. On to byl teda taktický závod, jo, jo, co jsem byl. pochopil. Určitě. Z toho, ale někdo by si mohl říct, že, jako, že jak to může být taktický závod, že jo že prostě jdeš co nejrychleji, ale bylo to pro tebe třeba výhoda právě i s těma kartama, že se tolik asi nerozdávalo, když se jde pomalej. Mm -hmm. Já tam jsem nedostala teda vůbec, ale mm -hmm. okolo mě dvě holčiny byly dokonce i v té pitlině, co jsme šli ta skupinka. Mm -hmm takže zase ono se jako rozdávali, ale pro mě asi to nebylo zase tak dobré, ten taktický závod, protože jsem na to nebyla vůbec zvyklá. Já tady v Česku od začátku, co chodím, tak v těch mých kategorií, samozřejmě ne, když jsem šla závod s dospělými, tak jsem vždycky šla sama a na nějaké taktiky jsem nebyla vůbec zvyklá, že jsem prostě si šla, jak jsem vyšla, tak jsem i došla. Takže takže pro mě asi bylo taky jako otázka, jak ten taktický závaz vládnu, protože i ty vrcholy přece jenom loňský, my jsme měli teda v květnu už v Poděbradech Evropský pohár a tam jsem taky šla sama, takže jsem nebyla moc zvyklá na to se někam zařadit a nechat se jako táhnout, i když to je volný ale tam do toho závodu jako jsme se s trenérkou dohodli, že s tím půjdeme, že jako opravdu co nejdíl se nechat někde ve skupince táhnout a uvidí se, jak se to půjde. No. Uh -huh. A jak je pak teda těžký, když jsme zmiňovali, že můžeš dostat na té poslední rovince tu úplně definitivní kartu, tak jak je těžký finišovat s někým, když je vás třeba víc na tu uh -huh. medaili, tak je asi i hodně psychický, že jo? Protože uh -huh. přece jenom udržet tu techniku, ale jít zároveň co nejrychleji. Uh -huh. No a to, to, teda musím říct, že mě se na té chůzi tohle asi nelíbí protože když člověk jako ví, že ještě se může víc zmáčknout, ale zároveň ví, že nemůže, tak to mě tam jako vadí tady to, že hmm. si myslím, že hodně lidí by ještě přesně poslední dvoustovku stovku jako zatáhlo přes nějakou tu hranu, když jako nemůže, tak tadyhle to prostě nejde ani kdyby chtěl. A opravdu ta poslední stovka v těch závodech je většinou tak jako dojít na ní už na nějaký pozici a tu si udržet. A když jsme se bavili o těch jménech, tak například v létě na Olympiádě v Tokiu, tak takhle Brazilka, která šla na třetím místě, tak přišla o medaily na poslední rovince, protože chtěla ještě útočit na to stříbro mm -hmm. a právě ji dali do té, na tu penalizaci a přišla úplně o medaily. Byla pak celkově asi pátá nebo čtvrtá. Tím pádem mi z toho zní, že pro tebe to bude jasná taktika do budoucna, že prostě u, ujít, chtěl jsem říct utéct, ale <laughs> ujít všem, že jo. <laughs> Určitě, no nemyslím si, že se dá něco jako rozhodovat na té poslední stovce, no. Uh -huh. uh, jak se vlastně na chůzi trénuje? Protože spousta lidí by si asi řeklo, že teda se půjdeš, promiň, <laughs> projít třeba po Praze, že jo. <laughs> <laughs> tak to úplně ne. Já si myslím, že příprava jako chodecká je úplně stejná jako pro vás proběžce, akorát to děláme v tom chodeckém pohybu, že ty úseky nebo i zároveň nějaké obe, ty obecné vytrvalosti, že to je všechno na stejném principu, že úseky máme buď to krátký, nechodíme teda úplně nějaký padesátky, nejkratší jsou to třeba stovky, dvoustovky, pak chodíme hodně třeba čtvrtky, pětistovky, delší úsek, úseky potom patnáctistovky, stovky, dvojky, čtyřky, a nějaké ty dlouhé chůze, určitě hmm. tempové, nebo naopak i úplně volné. Takže já si myslím, že konstrukce těch tréninků je úplně stejná jako hmm. u běžců. Ale a vlastně tím, že chodíme dlouhé vzdálenosti, letos teda už chodím 20 kilometrů, tak ty objemy se potom teda samozřejmě hmm. musí taky navyšovat, že se rovnají třeba si myslím ním. ale ten trénink jako ta kostra toho si myslím, že je úplně stejná. Hmm. Každopádně ten trénink asi trvá dlouho tím, že. Samozřejmě ty dežrychlosti, jakou třeba někdo ani nevyvine v příběhu, ale... Ale zároveň vy třeba klušete. <laughs> je to prostě chůze, jo? Ale jak dlouho třeba ti trvá ujít nějakou delší vzdálenost? Nebo kolik třeba nejdýl jako jdete v tom tréninku? No, tak většinou na soustředěních nějaký ty stěžení tréninky. Ty nároční, kdy máme třeba i v těch úsekách nějakých, já nevím, 16 až 20 kilometrů. Tak jsou to třeba tři hodiny trénink, no. V kuse. E, no tak e, na úsekách máme, máme si pauzy. Ale... <laughs> mezi pauzy. <chůze. laughs> Občas mezi chůze. <laughs> e, běháš třeba i někdy? Už ne. Jenom klusy. Jo. Ale jakože nedělá ti problém se jít proběhnout, teda, když můžeš. Ne, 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 tak jako klusat chodíme většinou třeba druhou fázi, nebo hmm. že to chodíme jako často a já i ráda chodím běhat, ale jako úseky, tak to už jsem neběhala hodně dlouho. Hmm. A je to pro tebe třeba divné? Jo, teď už jo, určitě. Já teda nikdy neměla dobrou běžeckou techniku a tím, že neběhám už vůbec, tak i třeba pak, když běžím nějaký závod nebo něco, tak jako se v tom cítím strašně špatně, no, že se mi jako neběží dobře. Hmm. A když si vlastně ještě schrneme, jako v rychlostí chodíš, tak se to dá samozřejmě odvodit od tvých osobáků, že jo? Ale, ale... Ty teda máš osobák 45 minut na silnici na desítku, že jo? Je něco. 40. Přes. Ale asi se budeš muset ještě zrychlit, každopádně, <laughs> aby uh, se dotáhla na tu světovou špičku i v ženách. Uh -huh, určitě. Uh, takže kde se zhruba pohybují potom ty tempa, vlastně, kterých ty budeš se snažit dosahovat? Tak zatím, teďko na tréninkách, zase tím, že se mi to navýšilo, samozřejmě loni na desítku jsem měla v těch úsekách třeba 12 km, teď mám opravdu třeba těch 18, 20, ale zároveň chodím třeba nějakých těch 4,30 až 4,40, ty tréninky, protože zatím v té 20. pod hodinu 30, jakože nepůjdu, zatím. <laughs> Takže se mi určitě navýšila, navýšil ten objem, ale zároveň trošku zvolnili ty úseky. Ale záleží, potom když chodíme třeba kiláky nebo i kratší, tak to je v rozmezí nějakých 4, 4 minutovka až třeba 4-20-25. většinou a furt v tom nachodíme, ale relativně nějaký jako objem. Já jsem to jednou v životě zkoušel, jako jít, jo? kolečko jsem dal 4 minutovkou a, a už jsem nebyl... Dobrý. Schop... No ale, myslím, že bych dostal ty karty. <laughs> Každopádně... Za kolik bys třeba dokázala, nebo za kolik dokážeš tu stovku, protože to je uh -huh. čistě sprint, že jo, chodecky, uh -huh. tak jak vlastně to maximální je? Tak my zase, my většinou, když chodíme stovky, tak chodíme třeba 10 stovek na 30 sekundový pauze, takže to je hmm. poměrně jako rychle za sebou. Jasně, ale kdyby jsi ale... ten maximál. Jo, určitě, letos v zimě jsem nejrychleji šla stovku za 18 sekund. Jo, tak... To jako někdy běhám a snažím se. <laughs> já, já bych nešli. se taky musela snažit. <laughs> <laughs> tak myslíš, že už jako rychleji chodíš, než běháš, jo? To, to snad zase jako ne, ale myslím si, že určitě uh, by mi jako něco, nebo nedokážu asi, asi svůj osobák chodecký na trojku, by mi snad nedělal ještě problém běžecky, Ale nějaké tady ty uh, rychlosti a takhle, tak si myslím, že kdybych měla, v takovém objemu to naběhává, takže mi to určitě zabradá. Uh, určitě je zajímavý uh, to, s kým trénuješ, protože tebe trénuje prostě mladá trenérka, že jo? Uhum. Která vlastně, když se někdo podívá na fotku, tak si spíš řekne, že je to tvoje tréninková partnerka ještě. Uh, jak Všichni se, se <laughs> Jak se to vlastně stalo, že vlastně takhle mladá holka, když to ještě uhum. řeknu teda, tak se dala na trénink chůze? Jak jste se našli? No, tak vlastně Kačka je sturnová, odked jsem i já, a ona běhala půlku, čtvrtku. Když začala trénovat, někde byl to rok, tuším 2017, 16 už možná, tak já půl roku na to měla trošku problémy s trenérem, kterého jsem měla od malička, teda, mm -hmm. a právě i kvůli věčným zraněním. Takže šéf trenér u nás v oddíle navrhli, jestli bych nechtěla jít ke Kačce, že mi všechno zařídí, že by to mohlo být super. No tak já jsem se v té době moc jako nerozhodovala, rovnou jsem šla, Nějak, nějakou dobu jsme spolu jenom jako běhali, pak jsem šla právě tu první republiku, kdy jsme spolu měli domluvu, že budu chodit jenom před závod, předzávodní tréninky, zkusím ty závody a právě i po té republice, kde jsem tedy vyhrála, tak jsme se dohodli, že jako chodit ještě nechci. A rok na to nás dohromady takhle skontaktoval právě Ivo Špiták. A postupně se to vyvinulo, že i oni si k sobě našli cestu, že jsou teď skvělí kamarádi, musím říct. A postupně se to tak jako si myslím, spolu jsme se k tomu dostali, no. Ale očividně to sedí, že jo? Jo, určitě. Mm. Jak je to třeba se zraněníma u té chůze, protože já si dokážu představit, že to propínání prostě musí strašně bolet. Mm -hmm. I při tom závodě. Tak děje se často něco s těma kolenama, s těma vazama? No, tak docela častý jsou právě kolena zranění, anebo zadní stehna jsou Já musím zaklepat, že teď dlouho jsem teda žádné takovéhle zranění ze zátěže neměla, že jediný právě s čím jsem se potýkala, tak bylo po pádu, tedy rameno. Tak to se mi všichni smáli, jak schůze mě může bolet rameno. Ale když něco teda, tak s kolenem občas mám problémy, ale vyložně zranění ne, ale Hodně právě lidí kolem něco se pohybují, tak mají i často třeba právě natržené zadní stehna nebo něco z koleny, že to je takové zvláštní, že člověk říká, no já jsem si natrhl zaděk na chůzi, ale jako opravdu se to stává. Mm -hmm. A vlastně, když už jdeš ten závod nebo i trénink, mm -hmm. tak jak jako fyzicky to bolí, to propínání, mm -hmm. protože jako držet tu techniku asi není úplně jednoduchý, že jo? No, já si myslím, že s tím, co jde člověk jako díl, tak to není tak jednoduchý. A já se teda musím přiznat, já s propínáním moc problémy nemám. Já propínám i v běžné chůzi, bych řekla. Že mám trošku hypermobilní kolena. Takže když spěcháš na tramvaj, tak... Tak vy, propnu a jsem to rychle. <laughs> jo, jo, Takže zrovna s tím propínáním ne, ale jako čím se jde díl, tak často mě třeba i bederní páteř, nebo i trošku... Uh, tří, třísla kyčle, bych ani neřekla to takový, bych řekla spíš uh, všichni si myslí, že nás musí hrozně bolet kyčle, ale přitom to je právě na kyčle docela jako zdravý pohyb, uh -huh. tím, že tam nejsou žádné nára, nárazy. Ale s přibývajícími kilometry bych řekla, že nejvíc jako ta bederní páteř u mě trpí, no. A je teda těžší to potom fyzicky zvládnout nebo psychicky, protože přece jenom, když jde člověk tři hodiny asi v kuse, tak co dělá člověk Čechu, zpíváš si, nebo já si dokážu přestavit, protože občas jako běhám i něco dalšího, ale, ale přece jenom tři hodiny v kuse jít, to už... Musíš mi třeba v hlavě nějaký film? <laughs> tak tři hodiny jsou to ty tréninky, ty úseky, hmm. takže v nějaké pauze si něco prohodíme, trochu povídáme. Závod já nejvíc chodím těch 20 kilometrů, takže to je něco málo přes hodinu a půl. A asi záleží, já bych řekla, že když se člověku jde jako dobře, tak nad ničím ani nějak nepřemýšlím, že prostě... Prázdno. <laughs> prázdno prázdno a jdu, no. A očítám. <laughs> Přesně tak. Hmm. Uh, teď se blíží vlastně čtvrtý, 2. 2. dubna mm -hmm. velká česká klasika chodecká v Poděbradech. Jak se vlastně na ní těšíš? Protože ty sloně vyhrála jako juniorka. Mm -hmm. Navíc to byl tehdy ještě Evropský pohár, jestli mm -hmm. si to dobře mm -hmm. pamatuju. Letos je to zase uh, mistrovství republiky mm -hmm. a tebe teda mm. čeká 20 kilometrů ne pro změnu, protože už si šla dvacítku, mm -hmm. ale, ale určitě v té jako dospělejší kategorii, v té dospělé konkurenci v Česku, tak jak se na to těšíš, s kým třeba čekáš největší souboj? Tak já se těším moc a souboj asi vloženě jako neočekávám, spíš doufám, že tam bude hodně lidí s kým mít. On je to zároveň, to je mezistátní utkání, takže mm. tam bude i spoustu zahraničních chodkyň, takže spíš doufám opravdu, že tam bude nějaká skupinka na podobné úrovni, jako jsem já, že bude s kým mít. A jinak já mám ty poděbrady strašně ráda. Asi teda hlavně kvůli loňskému roku, ale je to, je to super okruh, takže já se těším. A musím říct, že pro mě zatím ta dvacka je docela výzva každý závod, protože ačkoliv teď už v tréninku i v těch delších úsecích se v tom cítím jako dobře, tak ten závod je pro mě furt něco jako jinýho. Je to... hmm. Asi tím, že jsem tam většinou nejmladší mezi těmi dospělými a furt je to jako delší, že u té desítky jsem viděla, že výjdu a v nejhorším dojdu stejně, v lepším líp, že ještě zrychlím, ale u té dvacky to musí být daleko víc jako taktické a hraje tam roli i ta obče, občerstvačka. Musíme pít i nějaké gely a já na to teda nebyla moc zvyklá, že jsem většinou jela i tréninky bez nich, takže si teď snažím jako zvykat i častěji spít. Takže pro mě to je asi zatím každá ta dvacka trošku jako výzva a snažím se nějak do toho zajet a naučit, aby to zase mohlo být lepší a lepší. Mm -hmm. Ty máš na dvacítku osobák 1,39. Mm -hmm. Díval jsem se správně. Jo, jo. jo. Uh, ale limity vlastně na mistrovství světa je hodina 31. Mm -hmm. uh, jak si vlastně věříš na to zlepšení? Uh, bude to snadné nebo... Asi to nebude snadné samozřejmě, ale, mm -hmm. ale tím, že z tu dvacku až tolik nechodila, tak... Mm -hmm i tím přidaným tréninkem, jestli se to dá vlastně za ten rok posunout. Já si myslím, že tohle rok bude hodně jako o trénování a o tom fakt si na ty závody na těch 20 km zvyknout. Příští rok je vlastně mistrovství Evropy i 23, takže tam bych ráda zase bojovala o nějaký přední příčky. A ten posun, já věřím v tom, že jak jsem loni šla těch 20 km vlastně z přípravy na 10 kilometrů, vůbec v té době nějaké velké objemy, já jsem nechodila bylo to v Olomouci, kde ta trať někomu teda sedí, ale pro mě furt je to trošku z kopce do kopce a radši mám rovný okruhy, takže já věřím, že to, ten posun tam bude velký. Asi ne zase úplně na hodinu 31, to byl vlastně ostrý limit i na olympijské hry, ale věřím, že ten posun by tam mohl být velký, ale já sama si asi netroufám říct, jako kolem jakýho času bych mohla jít. Uh -huh. Pro mě, co se týče letošních velkých akcí, tak cesta by mohlo být ten ranking žebříček, ale taky ne. nedokážu asi říct, určitě bych byla ráda, bylo by to hezký zpříjemnění letos, nemí to jen jako tréninkový rok, ale nedokážu jako říct, není to, že bych vyloženě cíleně rozcházela na, na, na tempo toho limitu. Každopádně ještě letos ve hře i univerziáda, která má proběhnout mm. v Číně, že jo? tak mm -hmm. tam je ten limit trošku měkčí, tak možná i, i tam směřovat. Jo, tam je asi hodina 34. Ano. A, takže určitě kolem tady toho času by bylo jako příjemné jít a zkusit se dostat právě třeba na tu univerziádu. K tomu ještě teda důležité, aby jsi byla studentkou vysoké školy, což ty mm -hmm, si. Mm -hmm, Co studuješ? Studuju na univerzitě Karlově na Fakultě sociálních věd. Obor teritoriální studia. Co to znamená? <laughs> Jsou to mezinárodní stahy, ale spíš jako ze stránky dějepisu a jazyků. Mm -hmm. Takže do budoucna s tebe může být co? No, do budoucna z této školy by ze mě mohl být e, vlastně cokoliv v nějaké sféře diplomacie, ministerstva zahraničí nebo nějakých nadnárodních, na, na, mezinárodních organizací. Sama ale teda úplně nevím, jestli bych chtěla se tímto směrem ubírat. Chtěla bych tady určitě si dokončit bakaláře, zatím mě studium docela baví. A potom dál bych možná se rozhodovala i pro jinou školu. Docela se mi líbí policejní akademie, taky tady v Praze obory na ní. Chtěla bych zvít po Takže... <laughs> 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 Že bych se chůzi mohla věnovat celý život vlastně. <laughs> <Just> tak. <laughs> tak to asi ne, ale. <laughs> Ale ně, něco jako i právě přes tu stranu té policie nebo bezpečnosti si myslím, že by mě mohlo bavit a že mm. právě i tato studium by k tomu mohlo jako na pomoci. Mm, to jsme nakousli trošku tvůj budoucnost z téhle stránky, ale když si vezmeme tu nejbližší atletickou mm. budoucnost, tak tebe teda, jak jsme řekli, už teďka čeká ta změna, že už nebudeš chodit ty desítky, ale spíš 20 kilometrů mm. a teďka mám pocit, že... Je takové téma změna, protože se spekulovalo, že nám přidat i tu trať na 50 km. Mm -hmm. což se nakonec i u mužské kategorie snižuje na 35 nakonec, mm -hmm. mám mm -hmm. pocit. Ano. Je to pravda. Pr První, že se ptám, radši si dobrý, to dobrý. <laughs> Lákalo by tě třeba i tady tohle, dostat se na těch 35, nebo spíš budeš teda ta sprinterka na 20? <laughs> mě asi, by mě to nelákalo, se posunout na těch 35, ale samozřejmě záleží, pokud budu, budu rychlá, tak bude ta dvacka ideální. Pokud ne, tak asi s časem se bude muset třeba zase přidat objem a zkusit i těch 35. Ale já osobně bych radši cílila na těch 20 kilometrů a myslím si, i co jsme se bavili tedy s trenéry, že já vždycky i rychlost v tom choreckém kroku měla docela dobrou. Takže, takže si doufám, že zůstanou ty dvacky. Dá se to třeba i kombinovat na těch mistrovstvích, nebo je to tak náročné, že nejde jít ty dvě trati? No, určitě se to kombinovat dá. A teda hodně mě překvapilo, že teď slyším od hodně lidí, jako mezinárodních atletů, že právě třeba na mistrovství světa, jelikož tam je týdenní rozestup od 20 a 35, tak chtějí jít oboje. Uh -huh. A je vlastně správně, že se ta tradiční padesátka takhle zakrátila podle tebe? Dělá ti to radost, uhum. že nebudeš muset jít těch pár kilometrů navíc, nebo bys byla <laughs> tak radši, kdyby ta klasika my zůstala? Vlast, uhum, my vlastně jako holky neměly 50 kilometrů, teď myslím dva nebo tři roky se jim to zrušilo, takže pro mě to nějak ten rozdíl nehraje roli spíš jenom tím, že je furt kam přecházet. Ale u těch, u těch chlapů si nemyslím, že to je dobře, protože ta 35 je strašně podobná t 20 a myslím si, že taková ta špička, nějaký pátý, šestý, sedmý místo z té dvacky, což vždycky byly třeba mistrovství světa, olympiáda, tak přejdou právě na tu 35, kde budou jako excelovat, protože to bude furt skoro stejný tempo, o trošku pomalejší. A těch 15 km navíc furt je to jako o tréninku, že se zlepšit objemově. A ten, kdo rychlost bude mít z té dvacky, tak tam bude excelovat. Ale ten, kdo chodil tu padesátku, protože byl spíš vytrvalec, ale ta rychlost mu scházela, tak si myslím, že tady bude mít daleko obtížnější se třeba na nějaké akce dostat než na té 50. Mm -hmm. Každopádně, uh, co teda do budoucna ještě, kam by se chtěla dostat a podívat všude s tou chůzí? <laughs> no, tak nějaké ty blízké cíle, tak příští rok na tu Evropu 23. Tak tam určitě se těším a budu směřovat přípravu tam a potom Olympiáda. Do Paříže, tak to se budeme každopádně těšit, protože chůze je vždycky naše silná stránka a doufáme, že udržíš tuhle kvalitu. Taky doufám. Ještě tak jako nakonec, nebo před těsně před koncem, proč by vlastně mladí atleti, atletky měli mm -hmm. začít s chůzí? Čím by se nalákala? <laughs> tak nalákala bych je možná na ty výsledky, právě, že si myslím, že třeba průměrný český běžec, by mohl být hodně dobrý chodec, samozřejmě záleží na té technice, Nikomu to je, že začne a za půl roku se tu techniku naučí dobře, někdo s tím bojuje dlouho a samozřejmě ta technika limituje pak i v té rychlosti, takže hodně záleží na tom, jak tomu člověku sedne právě ta technika, ale potom si myslím, že vlastně trenéři nám to i říkají, že jako když někdo běžecky není schopný zaběhnout kolem 5 minut 15 stovku, tak ani v té chůzi nikdy jako nebude nějak excelovat, že to není jako možný, že furt tam nějaký ten základ i běžecký musí být. Ale myslím si, že zrovna v Česku máme hrozně běžců, který jsou přesně nějaký ten průměr, jsou rádi, že se třeba dostanou na republiku a tím neříkám teda skončíte s běháním. Ale myslím si, kdyby třeba i zařadili jenom do, tu chůzi, a našli si k tomu cestu, takže třeba někdo z nich by se našel takový, kdo by v tom mohl být úspěšný. A hlavně i proto, aby potom později, kdyby třeba člověk řekl, že by si to chtěl zkusit a neměl problém s tou technikou, tak za mě si myslím, že už třeba v přípravce v rámci abecedy by nebylo špatné zařadit třeba 30 metrů si zajít chůzí jenom volně nebo nějaký právě cviky, co děláme třeba i my, a furt to jakoby jsou cviky, které rozvíjejí nějak, eh, rozvíjí ten pohyb a všestranoc z těch dětí a stejně jako si zkoušej házet, skákali jsme všichni do dálky, do výšky, tak si myslím, že není špatný si třeba jenom v rámci té abecedy zkoušet i ten pohyb, aby vždycky měl i možnost, až bude starší, se třeba rozhodnout, protože by to chtěl třeba zkusit. Mm, tak tohle bylo doporučení od naší velké chodecké naděje Elišky Martinkové. Moc děkuji, že jsi udělala čas na podcast. Já moc děkuji za pozvání. A já bych chtěl ještě všechny fanoušky teda jednou pozvat do Poděbrat 2. čtvrtý v sobotu na mistrovství České republiky v Chůzi. Určitě se přijďte podívat do tohohle krásného města, zažijete krásné odpoledne s českou atletikou a Jenom dávejte pozor, protože někdy kolem vás půjde někdo trošku rychlejc, tak abyste do sebe nevrazili, ale určitě přijďte zafandit našim atletům. Moc děkuju a mějte se hezky.